Přátelé, já vás vítám u dalšího Phoenix Pointu. Vracíme se teda v řekněme rozdělený misi, protože to nebylo tak snadný, jak jsem si možná trošičku představoval, ale asi jsme všichni čekali, že tahle mise bude skutečně dlouhá. A vracíme se teda dost pravděpodobně do mise závěrečné celé této hry. A uvidíme teda, co se stane potom. A my jsme skončili tím, že tady nastavíme akorát Overwatch a uvidíme, co se stane v příštím kole. Takže uvidíme, co všechno se tady stane. Tady snad zafunguje nějaký ten Overwatch, takže budem schopný tu sirenu trochu víc potrápit. Samozřejmě dala mind control na Honzu Vítka, ale to nám nějak extrémně nevadí, si myslím. Tak, disabled head, to znamená, že by se měl zrušit ten mind control. A Honza Vítek by měl rovnou hrát. Je to tak? Tak to je docela štěstí, musím přiznat. To jsem úplně nečekal. Samozřejmě je to velmi příjemné a velmi příjemné je taky to, že můžeme takhle dál střílet a tak trochu vlastně česky řečeno abuzovat neboli zneužívat té naší pozice, kterou tady teďka máme. A z nějakého důvodu najednou Mirek má Destiny na zádech, kterou samozřejmě můžu přebít. A přiznám se, že absolutně netuším, čím to je, protože jestli se nepletu, tak já jsem tady měl jenom 3 zbraně. A vím, že jsem v minulém díle ještě se divil a trochu jsem nadával, že vlastně tady není schopnej teďka reálně nic pořádného dělat kvůli tomuhle tomu, že se mu rozbila ta Destiny. Ale očividně to byl asi bug prostě ve hře a on tu Destiny prostě má, takže řekněme nějaký záhadný bug či co. Bohužel teda teďka nemůže nic dalšího použít. Mohl by teoreticky použít ještě medkit. Což pro jistotu radši udělám, kdyby někdo naběh a já ho pak nemohl vyléčit, tak bych toho asi hořce litoval. Tak a tady teda se pokusíme jako aspoň něco jako trefit. Necháme si samozřejmě jeden bodík. Tak něco dělá. Nevíme úplně co. Asi pravděpodobně se zase zavře do té své ulity. To mi úplně nevadí samozřejmě. A jediný, co ještě dám, tak je ten Overwatch. Ten pro jistotu nic. A samozřejmě tady s Irinou můžeme přes quick aim dokonce. Nebude to asi úplně tak snadný, ale myslím si, že by se to mělo trefit. Tak. Jedna rána prošla. A já možná i pochopím nějaký kritiky z vaší strany, ze strany diváků, protože to asi není úplně tak záživný, jak byste si třeba přáli nebo očekávali, vzhledem k tomu, že sedím tady takhle jako zatvrzelej vzadu a čekám, co se bude dít. Ale já tak trochu využívám právě ty příležitosti kvůli těm Chironům, který jsou tady naskládaný, protože já se k těm Chironům úplně nesnadno dostanu. Takže prostě využívám ty situace tímhletím způsobem. A tím, že máme zbraně, které mají nekonečno nábojů, tak vlastně můžu ten systém takhle v uvozovkách zneužít. A 6, jasně, to ještě můžeme.
Takže za normálních okolností byste to tak asi nedělali. Asi by vás ta hra stejně donutila jít trochu blíž. Ale já se chci minimálně v této fázi vyhnout nějakým nepříjemným ztrátám na životech. A chci si tady najít trošičku lepší tu pozici. Možná i tu teda Sofii přesuneme sem a zkusíme tam sundat toho. Toho Chirona, což samozřejmě nebude úplně snadný. No a teďka vidíte, že tu Destiny prostě mám. Tím, že jsem využil ten medkit, tak tam sice teďka mám pořád jenom 3 zbraně, ale to znamená, že by tam standardně byly teda 4 políčka, takže skutečně netuším, kde byl problém. Myslím si, že to byla opravdu, že to byla chyba ve hře. No, tohle si moc nevyřeší na tu dálku, ale to nevadí. Takže... co na to říct, no? Jako nemůžeme úplně říct, že by to byla vysloveně chyba hry, ale asi spíš si myslím, že to bylo něco, s čím vývojáři nějakou dobu nepočítali. Co se týče vývoje těch nových zbraní, ať už antediluviánských, anebo jakýchkoliv jiných. Ty tady neuděláš teda nic, ty děláš Overwatch. A ty můžeš střídat. Tak. Takže myslím si, že ten nápad vývojářů byl spíš takovej, že tady budou standardní zbraně a ne tyhle. A tím, že vlastně ta zbraň na zádech zabírá vlastně jedno políčko navíc, tak v tom si myslím, že vznikla ta chyba, že oni vlastně počítali se třema. Takže je tam bug, že se vám prostě ta jedna neobjeví, no tak. Není to nic, co by tu hru vysloveně rozbilo. Disable ten takový, OK. No, takže vlastně tím, že ta entita se takhle postupně otevírá a zavírá, tak já toho můžu takhle využívat. Někdo by teda řekl, až spíš zneužívat, ale... A ty už nemůžeš nic. To se asi netrefí na takovou dálku. To by bylo hodně jako... Velmi šťastný, kdyby se trefila na takovou dálku. Já chci nicméně zabít teďka toho Chirona nejdřív. Pak bych přemýšlel teprve o tom posunu dopředu. Tak, Chiron teda mrtvej. A už tam zbývá ten jeden za rohem, po kterým bude střílet tady Mirek. Snad už ho v nějaký dohledný době dodělá. Protože teďka, jestli se nepletu, tak teď v tuhle chvíli došly náboje do Destiny. Je to tak. Štěstí teda je, že pořád máme těch vojáků dost na to, aby jsme tady něco ještě udělali. Ale. Ježiš. Do zdi. A jako jiný Overwatch jako nic, jo. Okay. Já mám pocit, že tam Overwatch asi možná nebyly ani. Takže je to možný, že to bylo tím. A nejdřív teda asi Mirek by to udělal takhle. Protože proč ne?
Teďka teda zkusíme toho jejaka. Tak. Ty nic. Ty to vlastně můžeš dodělat. Je pravda, že on tam... Ne, nemá tam armory, to dobrý. A ten vykrvácí, takže máme jednu... Jeden akční bodík navíc. A doděláme ho asi takhle, bych to viděl. Protože proč ne? Overwatch dám stejně, protože ho mám zadarmo. Je tam není co řešit a ty si můžeš normálně standardně vystřelit. Každá z těch ran je v tuhle tu chvíli velmi, velmi dobrá. Za 300 životů, to je úplně báječný. Tak a v příštím kole bych teda přemýšlel o tom, že je jak s Mirkem zaběhnou někam dopředu. Tak, uložíme si to. A podíváme se někam, třeba tady za roh, aby mohl střílet ještě pro jistotu. Tak, tady teda nic není. A tady z té strany teda taky ne. Tady je nějaký hnízdo. Očividně, nebo co to je. A to znamená, že odtamtud oni asi lezou ven. A nevidím tady nic. Jo, tady je ještě jedno. To znamená, že oni z tohohle toho, z těchto hnízdiš oni vylezou ven. Jak vidíte, tak tady už dokonce je ta červená značka, že odtamtud někdo půjde ven. A což teda samozřejmě je nepříjemný, ale je dobré to vědět. Takže já se můžu ještě s Jacobem posunout sem. S Mirkem si dám takhle sprintík dopředu. Uvidíme, jestli tady odsud budeme moct střílet v příštím kole. Už klasicky rebukem. Protože pokud jo, tak by to bylo velmi dobrý. Tak a Honza Vítek, ten by mohl běžet třeba až sem. Tak a já se budu snažit právě tu Irinu s tou Sofií posunout někam, odkud budou moct střílet, takže se po každý trefí. A odsud to nejde, to znamená, že odsud je ten výhled asi nejlepší. Tak a uvidíme teda, pokud se teďka něco zásadně nepokazí, jo, je vidět, že lezou fakt ven z té tíry takhle bez ohlášení, což je fakt pitomý. A ještě můžou takhle útočit, jo. Tady samozřejmě vyleze novej. Tak to není úplně dobrý. Mark of the Void. To je ta jeho schopnost. Ale absolutně netušíme, co to znamená teda. Na Mark of the Void má teďka Mirek na sobě, ale vůbec vlastně netušíme, co to znamená. No jenže Honza Vítek má jednak tohle. A jednak nemá léčení, takže je to asi jasný. Takže hold to dohrajeme, já si myslím, že sice to je takový antiklimatický, řekněme, ale myslím si, že to dohrajeme tak, jak to máme rozehraný.
To znamená, že nepůjdu dopředu, abych neriskoval to, že z každý té díry prostě vylezou každý kolo dva nepřátelé a já bych prostě nebyl schopný, to pozabíjet. Takže to prostě budeme brát takhle na dálku. A bude to prostě jenom chvilku trvat, no. Jo, teďka hra je samozřejmě zase jako rozbitá. Rozbitá kvůli tomu, že jsem to měl předtím uložený a nemůžu použít teďka Overwatch. To je hold už takový problém standardní. Nic, OK. Defa. No, už jsme tak ve třetině, což je dobré. Jo, jasně. Že tohle kolo je takový nějaký a vyhrajeme vlastně otočkou zase znova. No, co na to jako říct, no. Vlastně si docela myslím, že tady vývojáři udělali skutečně chybu. Že nepočítali s tím, že budete mít snipery. Protože když jste prostě schopný na takovouhle dálku střílet. A to teďka se nebavíme jenom o těch antediluviánských artefaktech. Tady jde totiž o to, že... Tady jde skutečně o to, že... I bez těch artefaktů byste tady měli snajperky, se kterými byste byli schopní to zasáhnout na takovou dálku. Takže si myslím, že to je chyba vývojářů, že na to tady nemysleli. Jo, a my teďka fakt můžeme jenom čekat, až přilezou. A nic horšího než siréna sem přijít nemůže. No, ještě se tak trefit, že jo, Mirku? Oh. Jo, takže tímhletím způsobem vlastně cokoliv, co přiběhne, tak my jsme schopni zničit. Teď nechápu, proč tam nezafungoval dřív další Overwatch, ale budiš. No a takhle vlastně, když budou nabíhat po jednom, tak já mám víceméně tu jistotu, že sem nepřijde nic, co bych nebyl schopný zabít. Maximálně třeba ve dvou kolech. V jednom kole to přiběhne a ve druhém kole to já zabiju, takže to je trošku jako smolný, no. Tak, a nemusím vlastně dělat vůbec nic. A hlavně se tímhletím způsobem vyhnu i ty jeho schopnosti. Toho Mark of the Void. Jestli jsem to totiž pochopil správně, tu schopnost... Frenzy, to znamená, že je tam někde sirena. A jestli jsem to právě pochopil správně, tak ta schopnost udělá to, že v tom dalším kole na vás zaútočí, nebo na toho vojáka zaútočí všichni další vojáci, kteří jsou v dosahu. Což je samozřejmě velmi, velmi, velmi nepříjemné. Ještě se tak trefit. Dobře, no, tak to jsme zkusili. A 10 will pointů není zrovna moc. Takže bychom to zkusili hodit někam sem. Nic. Ty standardně sem.
Hele. Tak hele. Tak hele. Tak. A zase můžeme jenom čekat. No, takže, jak říkám, je to trošku antiklimatický, ale Ježíš, ona se netrefila, ale není to jako nic, co by nám výrazně, řekněme, zkazilo zážitek z té hry. To jenom nějak. Tak hele. Spíš asi takhle. Nic. A uvidíme asi takhle. Tak trochu doufám, že se tam nikdo nepokusí střílet do zdi. Což by bylo takový nepříjemný. Víme, co udělá. Aha. OK, tak tohle bylo vyřešený rychle. Siréna. Samozřejmě Mirek se zase ničím netrefí, ale to už je takový skoro standard. Zase do zdi. Ten stojí fakt blbě. Nemůžu si pomoct. Ne, opovaž se. No tak tady to je asi jako bych řekl vyřešený, no. Tak. To je prostě ten důvod, proč je to takhle v uvozovkách OP, že? Jsme skutečně schopní takhle úplně snadno zabít cokoliv, co přijde. A už vlastně jenom čekáme, až se otevře ta jeho ulita. A pak budeme schopní zase střílet do něj. Yes. Tak, otevřená brána. Vedle nám překáží nějaká stěna nám tam překáží lehce. Maličko nepříjemný, ale nic, co bychom samozřejmě nevyřešili. Nicméně jak tomu nezbývá víceméně nic jiného než overwatchovat a je to na těch snajprech, no. Teď jsme něco zničili i. Tak. Overwatch. Asi sem. Takže to je v jednom kole, když se trefí v obě, tak když je to tou snipou, tak je to v jednom kole 550. 550 damage. Plus minus autobus podle toho, jestli se trefí ještě někdo další. Do zdi? No jo, jak jinak. Tady vlastně může být dost nepříjemná akorát jedna jediná věc. A to je, kdyby měl na sobě Umbra ten virus, což má, tak vlastně je nepříjemný, že potom v tom dalším kole on vyleze a bude vám útočit na ty vojáky. Takže to je jediná, řekněme, taková nepříjemnost. Já si stoupnu asi sem radši. Můžu si vystřelit.
Ne, že by to znamenalo, že se zrovna trefím teda. Dám Overwatch ještě na něj. Tak hele, protože víme, že odtamtud vyleze, takže využiju výjimečně teda i Jacoba. Přemýšlím, že dám quick aim. Si můžu jednou vystřelit. A buď dát teďka Overwatch, anebo vyhodit decoy. Decoy teoreticky mohl vyhodit vlastně jasně Jacob, ale... Už má tu decoy hodí jenom na poměrně krátkou vzdálenost, takže... Spíš by se mi hodilo... Takhle... Takhle... A Overwatch... Radši takhle delší, kdyby tam něco vylezlo. Tak ať je to jistější. Tak a uvidíme, jestli to bude stačit. No. Jak jsem říkal, je to vlastně takový jediný nepřítel, který tady skutečně nám dokáže udělat paseku. No a ještě někdo ne. Au. Au. A nikdo. Takže se vyhnul. No, přeběhnul tady to, což prostě nechápu. Jak je možný, že po něm ten Jacob nestřílel v tuhle chvíli. Jo, takže je vidět, že ne vždycky ten Overwatch zafunguje. Nicméně já to potřebuju zabít. Já to potřebuji zabít takhle. Tím dostanu ty dva willpointy zpátky. Tak a dáme si radši Overwatch, protože nevíme, co tam vyleze. Jacob by teoreticky mohl vyléčit aspoň toho jejaka. Tak, a zaleze si zase zpátky. Vlastně ne, on Jacob vlastně nemá mimika, to má Honza Vítek. Tak Honza Vítek to mohl vyhodit. Tak, a Overwatch. Sem. Tady už je to naštěstí tak docela v pohodě, že to snad už fungovat bude, že nebudu střílet do zdi. Tak, už jsme v půlce. Přátelé, už jsme v půlce. Tak. Že je to teďka takový trochu furt dokola, ale vlastně dost to vypovídá o stavu té hry a o tom, jakým způsobem byl řešený ten progres v té hře. Že pokud jste našli nějaký, jak to říct, systém v tom, jakým způsobem ten progres v každý té mise vlastně chcete použít, tak jste jako následně zjistili, že to je jako relativně použitelný a v tu chvíli vlastně ta hra vám ani jako nenutila nebo neukázala snadnou cestu nebo trochu snazší cestu k dalšímu postupu nebo způsobu postupu, jo? Že hra skutečně nenabídla v tom průchodu
větší variabilitu třeba výstroje nebo výzbroje. Ono sice máte tu možnost použít prostě jiný zbraně, ale vzhledem k tomu, že máte už nějakým způsobem poměrně jako z kraje hry rozházený ty role, řekněme, kdo co vlastně jakým způsobem bude hrát a co bude používat ze zbraně, tak vy jako a výsledku nemáte moc jako dalších možností, protože nemůžete rotovat skvadru. Můžete, ale jako není to vůbec snadný. Takže nemůžete rotovat, abyste si zkusili těch vojáků víc. A tím pádem se opravdu jako sami odsuzujete k tomu, že používáte jenom jeden druh způsobu řešení těch misí. A to si myslím, že je velká škoda. Protože minimálně teda v jiných ufounských, xkomáckých a podobných jako hrách, tak ta hra vždycky jako nabízí poměrně snadnou možnost minimálně na začátku k tomu, že si uděláte, že si vyzkoušíte víc druhů teda těch týmů. A podle toho se pak zařídíte v tom, co používáte natrvalo jako A tým, B tým. Že poměrně záhy v té hře si vytvoříte opravdu třeba jeden, dva týmy, které jsou víceméně srovnatelné, ale jsou třeba dost rozdílný tím způsobem hry. A až potom vlastně se z toho vykrystalizujou třeba dva týmy, které budou stálí, takže... No, tady z toho vyleze. Nevyleze? Jo, on to byl virus, co měl na sobě. Aha. Jsem si právě myslel, že to bude Umbra a není to Umbra. Což je teda jenom dobře. No, takže vám z vás, kteří jste čekali skutečně nějakou jako pořádnou akci, tak se tímto omlouvám, ale dost pravděpodobně se zdá, že to dohraju tímhletím způsobem. Což je teda velmi antiklimatický, ale myslím si, že to skutečně odpovídá tomu průběhu té hry, že minimálně od poloviny do konce té hry to bylo celý takový dost antiklimatický, takže to takhle jako antiklimaticky dohrajeme. On se trefil všema třema. Už máme po 4000 životů, což je fajn. A jako těch 9000 je vážně jako docela solidní nesmysl. To jako proti tomu byste úplně normálně jako nechtěli jako jít. To bohatě stačí ta skilla. No tak tohle kolo teda Irina nic moc. Tohle bylo slabý. No, když to tak se trefila aspoň tahle. No a vlastně zneužíváme v tuhle tu chvíli to, co nám tady hra nabídla poměrně záhy, a to je zbraň s nekonečno nábojema, takže... Jako proč ne? No, jasně. A že by, Mirek, co? Jedna rána, Teda nic moc, ale vypadá to, že na sobě má ten virus, takže... No, to šlo všechno do štítu samozřejmě. A to je pěkně blbý, protože já jsem tam chtěl dát jeden Overwatch aspoň. To budu muset dodělat takhle. A tak ne. Já si totiž furt pletu
Ten Umbra virus. S tím klasickým virem, který my tam sázíme těma zbraněma. Že vlastně ten Umbra virus má trošičku jiný odstín. Ale takový ten mlžnej opar na něm se tam objeví vždycky, takže to je trošičku takový jako pitomý, že se v tom člověk moc nevyzná potom. Letem kam, no? Je to tak? A ono vlastně, ať je to, jak je to, tak taktický postup, co se týče střel z dálky, tak taky prostě v těchto těch hrách patří mezi jako dost validní taktiky postupů. Takže si myslím, že to jako není ve výsledku špatně, že já používám tuhle tu taktiku. Tady spíš jde o to, že ta hra nedokáže vymyslet žádnou mechanikou nebo taktikou, kterou by vás motivovala, nebo při nejhorším donutila k tomu, abyste zkoušeli jako něco jiného, nebo abyste šli dopředu. Takže tohle to já nevidím prostě jenom čistě jako mojí hráčskou chybu. Skutečně je chyba dost na straně vývojářů, že vám tady dovolí takhle vlastně jako odstřelovat ten cíl z dálky, aniž by vás donutili, při nejhorším říkám, jít dopředu. Takže samozřejmě bych byl schopný tu entitu potom sundat jako mnohem rychleji, ale problém je v tom, že do toho tady lezou ty další, takže jako určitě úplně nechcete se tomu vystavovat. Jej, 30 damage. Wow. No, máš kliku. No a tady to bude Umbra, ale což je nepříjemný. Je to tak. Takže my tady musíme teďka zařídit tohle určitě. Dal bych tam pro jistotu teda i takhle toho Jacoba. Honza Vítek zkusí dát decoy. Pro jistotu. Takhle široký Overwatch. Trošku se bojím, že si trefím svý vlastní vojáky. To mě jako maličko děsí. Takže to uložíme. Tak, uvidíme. Dálce jsme slyšeli shield nějaký. No a teď jako je, jak kdyby se třeba trefil, jak by to bylo fajn. No a jediný je, jak nevystřelí, když měl na sobě Overwatch. Tak to mě někdo vysvětlete, jak je tohle to možný. To je opravdu je to trapný tohle, to co předvádí v tomhle tom ta hra. Idioti. Tak vy tam ten Overwatch prostě dáte a on nefunguje. No tak jako k čemu to potom je? To, že nezafungovala decoy, to mě nějak výrazně nepřekvapilo. To zase na druhou stranu musíme všichni uznat, že to bylo tak daleko, že to by asi jako neprošlo. Dobrá rána. Vyřešen. A další Umbra.
No, to je to, co jsem říkal, že je vlastně jediná věc, která teda teďka reálně může opravdu zatopit. Jo. Takže takhle. Teoreticky mohl jako vystřelit a pak dát Overwatch. Asi jo, quick aim, a až ho neuvidíme, tak bychom si dali recover. Výborně. A Overwatch teda pěkně. Takhle, a to samý udělá teda Sofie. Tak. No a teď doufujeme, že se všichni trefí šikovně. Tak půlka dobrá. No, výborně. Ještě tam teda navíc byly ty dvě snajperky, ale ty zdá se nebyly úplně potřeba. Tak, výborně. Na recover. Třeba klidně se může stát, že budu potřebovat willpower, to znamená, že tady to dám taky a Sofie může dát Overwatch. My jsme se tam takhle nějak rozumně prostřídali. Teďka je dost pravděpodobný, že vyleze další. A dokonce siréna. 105, dobré. Výborně, disabled torzo. Škoda, že zrovna torzo. OK, a zkusíme teda decoy, ať jsme víc v klidu. Tady bych dal radši pro jistotu takhle. No, je jak samozřejmě takto. 11 si standardně vystřelí, přehodí a ještě si vlastně může vystřelit a pak nahodit Overwatch. Výborně. Tak, Overwatch. Takhle. Další 225 damage. Už se to krátí naštěstí. Tak. A tak. Uvidíme, co potvora udělá. Dobrý den, přijďte zas. To je dost nepříjemný zvuk, jak umře, nebo spíš umře, jak zmizí ta decoy, ta návnada. Tak to má zvuk, jako by ten voják skutečně umřel, takže tak jako zvláštně zakřičí.
Je to děsivý, protože když o tom nevíte, že tam ta decoy je, zapomenete na to, tak pak vlastně slyšíte, jak umře nějaký voják dost bolestivou smrtí. Takže to není úplně OK. Minimálně když ta decoy mizí, tak si myslím, že by to šlo dělat tak, že prostě jenom zmizí. Jo, takhle jako chápu třeba ten pokus o to, že se jako třeba nepřítel myslí, že ta decoy je opravdu voják, který umřel, ale ve výsledku jako si řeknete, že to není úplně potřeba, protože ta decoy prostě zmizí a nějakým jiným způsobem to nenamotivuje toho soupeře a vlastně mu to nepodá ani žádnou další informaci. Jediná informace, kterou on z toho reálně získá, je přesně to, že to byla decoy, takže prostě jako neřešíte vlastně nic. No, tohle je trochu nepříjemný. No, tady to, jako když se na něj najdete infem, tak by to tady někde mělo být napsaný. Tady vidíte, že infected by virus, ale nevidíte tady prostě Umbra virus, což si myslím, že by bylo docela dobrý řešení, kdyby tady bylo. Tím, že to tady takhle není napsaný, tak to vlastně nezjistíte. Já jako úplně nevím, jestli ho chci dodělat teď, nebo až v příštím kole. Uvidíme. Jo, takže tady vidíte, že to byl náš virus, takže z něj Pandora, že z něj Umbra nevyleze. Ale jak říkám, je to věc, která je tady dost nepřehledná a kterou by asi vývojáři měli trošičku vylepšit. No. Ale tak... Not enough action points. Jo, ona střílela vlastně, takže takhle. Hele, je to takový furt stejný postup dokola, no, je to trochu nepříjemný a otravný, ale je to tak, no. Spíš jde o to, tu hru nějakým už způsobem zakončit, i když teda antiklimatickým způsobem. A bohužel si myslím, že to bude takový odkaz této hry, že spousta věcí v ní je takováhle jako antiklimatická pro hráče, že z toho není takovej požitek. A nemyslím si, že by ta mise byla o moc zábavnější, kdyby jsme naběhli dopředu, protože si myslím, že těch nepřátel, který by tam vylezlo a který by nám dávali takovou sodu, by tam bylo tolik, že by to bylo až nepříjemný, že byste se s tím museli vypořádávat furt dokola. A otázka samozřejmě, jestli bychom byli pak ve skutečnosti vůbec schopní tu misi dohrát. Takže jak říkám, je to trochu antiklimatické, ale myslím si, že to dokládá jenom takový jako celkový obraz té hry. Vezměte, že jedna díra je tady za rohem. Každý dvě kola tam vyleze nepřítel. To už jsem si tím celkem jistý. A pak tam byly dvě díry vzadu. To se konec konců můžeme ještě podívat. Já to nejdřív nastavím u některých těch vojáků, aby jsme v tom měli přehled. To se můžeme podívat. Jo. Tady máte jednu díru, každý dvě kola. Pak máte... Tady někde byla druhá. Tady je druhá díra, už vidíte, že tam je už je tam ten. To je druhá díra, každý dvě kola. Tady máte třetí, každý dvě kola. A tady máte čtvrtou, každý dvě kola. Takže si vemte, a dost jsem jako přesvědčený o tom, že to je ještě udělaný tak, že z každý té díry poleze každý kolo jeden nepřítel.
Jo, takže protočíte vlastně všechny ty čtyři díry se protočí vlastně během čtyř kol, jakoby. Aspoň si to myslím. Jako znamenalo, ale že by lezly každý čtyři kola z každý díry, to si nevychází. Ale minimálně tady z té díry mám pocit, že leze každý dvě kola skutečně, takže... Takže si nejsem úplně jistý, jestli počítám správně. Protože kdyby lezly každý dvě kola z každý díry, tak by sem nabíhal ještě nějaký nepřítel z této vzdálenosti. Ale je zase pravda, že o nás asi neví, takže... takže to je asi ten důvod. Já to dám spíš takhle. Tady teda zneužijem ještě toho Jacoba jednou takhle. Tady teďka to vlastně vůbec nevadí, že dám Overwatch. Protože entita je schovaná. Tak. Že v tomhle kole maximálně vyleze ven a měli bychom být schopní se všema těma vojákama to sundat. Ou, tohle byla dobrá rána. Ta brokovnice, jako když se podaří, tak je fakt jako brutální, no. Ještě jedna věc vlastně jako poznámku k tomu Overwatchi mám. Třeba ve srovnání s těma dalšíma hrama. Tady Overwatch funguje tak, že když ten nepřítel běží nějakým směrem, tak se postupně zapínají ty Overwatche. A problém je v tom, že hodně záleží na tom, který Overwatch ve kterou chvíli se zapne, protože když máte třeba u Mirka na tom miniganu tu animaci hodně dlouhou, tak ten nepřítel uběhne docela dlouhou vzdálenost. A během tohohle toho jeho Overwatche, když střílí, tak se nepočítají ty další, který máte zapnutý. Takže on, když vlastně ten nepřítel je schopný během tohohle toho jednoho Overwatche urazit takovou vzdálenost, že se pak vyhne tomu Overwatchi těch ostatních vojáků, tak ti ostatní do něj už střílet nebudou. A to je hodně nepříjemný, protože vy, když pak nastavíte Overwatch do jednoho místa, kam by střílili reálně třeba čtyři vojáci, tak se klidně může stát, že dva z těch čtyř střílet vůbec nebudou. A to pak znamená to, že to ten nepřítel proběhne a zautočí vám tam nablízko. Vy třeba právě to dělá ta Umbra, takže to je dost nepříjemný. A v ostatních hrách to bývá tak, že ta animace třeba se objeví u toho jednoho z těch vojáků. Ale už během té animace vidíte, že do toho nepřítele střílí i ty ostatní, protože prostě všichni dávali Overwatch do toho jednoho místa, kam prostě střílí úplně všichni. Takže je nesmysl, jak je to nastavený, protože reálně by to bylo ve skutečném životě tak, že ti vaši vojáci, který vlastně hlídají ten vstup, tak místo toho hlídání by pak jako koukali, jak ten jejich spojenec, ten jejich kamarád v řadě, jako střílí do něčeho, ale sami by do toho nestříleli, jo. Tak to mi připadá prostě absurdní. A to samozřejmě si myslím, že je zase chyba té mechaniky, jak je nastavená v té hře, takže nevím do jaký míry to třeba zasahuje do kódování samotné té hry. Takže třeba nevím, jak by se to dalo, jestli by se to vůbec dalo opravit, co se týče nějakých patchů nebo DLCček. Ale pokud je to naprogramovaný takhle jako samostatná akce vlastně, takže se tomu nedá moc vyhnout, tak je to dost takový blbý, no, že se s tím pak nedá úplně snadno vypořádat. Takže místo toho, aby tam vlastně stříleli čtyři vojáci, tak ve výsledku střílí třeba jenom dva a ještě ne třeba úplně dobře a 13. Pojedíme na quick aim radši. Uf.
Bylo dobrý sundat aspoň tu ruku, ale to se bohužel nepodařilo. A ty máš 20 z 20, tak to je dobrý. Že Irina dávala recover v nějaký době předchozí, takže je dobrý, že teď můžeme dát tohle. A zároveň teda můžeme použít ten quick aim ještě jednou a můžeme střílet už standardním způsobem. No bohužel to bylo k ničemu. A nicméně ještě může přehodit a Overwatch. Ty nic. Ty si samozřejmě vystřelíš. Disabled eye. Už toho taky asi moc neudělá. Postupně vlastně jak mu ničíme ty jednotlivé části těla, tak on asi nebude moc používat některé ty schopnosti. Tak tady teda ještě. Tak to. Tak. Slyšel jsem nějaký kroky nebo ne? Ne, to byla hudba. To je v pořádku. A kolik pak máš ještě životů? 960. Tak už jenom 900. Neříkej, že se trefí všim, tyjo. Ten zázrak. Tak. Šup. Šup. No a v příštím kole je to jasný asi. 480, plesk. No a v příštím kole je ta potvora mrtvá. Tak teď teda by měl vyběhnout, jasně. Takže opravdu jsou to každý dvě kola. Ta Umbra nám v tom dělala trochu bordel právě kvůli tomu, že vlastně jedno kolo vždycky trvalo, než ta Umbra vylezla, takže to byl ten problém. A samozřejmě to nejdřív zkusíme vyřešit takto. Je teda neskutečný, že i proti těmhletěm zbraním je to víceméně jako neúčinný. Což je prostě šílený. Tam by člověk skutečně čekal, že to bude fungovat. A vidíte, že ne. Ach jo. No. U něj je dobrý, že dostal aspoň ty dva willpointy, protože to využije, když bude potřeba. Ty nic. No a tady už jenom vlastně čekáme, až se mu zase ta skořápka odevře. Takže nastavíme Overwatche a čekáme dále. Tak. Výborně, tak. S kým bychom ho, hele, Irina je taková jako dobrá, tak asi to necháme na Irině. Se Sofií, kdybychom se teďka trefili, tak bychom to asi zabili. Tak jo, no. A vedle. Ne, trefila se. Tam v dálce vidíte, že teďka se něco děje a takhle se zhroutil a zalezl tam takhle dovnitř. Tak a deploy injector over the defeated Yugotian receptor. Aha, takže my tam musíme teďka naběhnout. Musíme tam nastavit ten
Tu ultimátní zbraň. Dobrá, tady, tak to znamená, kdyby si to vzal Mirek třeba místo té Destiny, tak by tam mohl letět, tak by tam vlastně mohl letět jetpackem, aby to měl blíž. Takže to znamená, že já udělám takovýhle přesun. Tady si vyměníme, takhle si vyměníme věci. Tak, tady to teďka vidíte, že Mirek už to na sobě má. A já právě bych mohl využít toho Honzu Vítka k jiným věcem. A samozřejmě by bylo dobré, kdybych mohl jo, využít takhle. Takhle je jaká. Který ano. Poleze nám sem někdo. Doufám, že nestřelí do zdi. To by bylo dost nepříjemný, kdyby se stalo. Jacob teda to může zaovervočovat taky pro jistotu. Tobě stačí vlastně dva akční body na Overwatch. Tohle, yes. Takže nám půjde to podívat se, co sem vyleze, nebo co sem poleze. A zkusit teda naběhnout nějak dopředu, tak aby jsme byli schopní to zabít. Je tam někde siréna vzadu? To je, řekněme, taková drobná nepříjemnost. Ježíš, to jeli, to se netrefilo. A dobře. A znovu a lépe. No, vidíš to. Takže teďka můžeme vlastně zavalet k tomu postupu trošičku. A Honza Vítek. Bych jako nerad mohl udělat tohle. Třeba skutečně potřebuju tu díru hlídat, aby z ní nic nelezlo. A zároveň si potřebuju ty vojáky někam připravit. Bych byl schopnej třeba útočit. Ty si naběhneš kousíček dopředu. Tak a Mirek ten poběží nejdřív takhle a pak by to vzal jetpackem. Je zas na druhou stranu dobrý, že vy vidíte vlastně dopředu, z který tí díry, který to kolo, oni polezou. A tady je ta siréna. Teď to začne být právě trošičku jako ostřejší. A mě by jenom zajímalo, kam s tím jetpackem můžeš letět. Sem, to není vůbec špatný. Nicméně. Budu potřebovat asi, aby se trefili buď obě, anebo ideálně použít Quick aim. No. Ještě 90, jasně. A teďka teda se musí trefit ještě právě ta Sofie. Ostatní nevadí, ty sirény jsou nejhorší. Protože ta siréna opravdu, kdyby přiběhla. A prospěch will point, výborně. Ta siréna skutečně, kdyby jako přiběhla blíž a dala na někoho mind control, tak by to bylo velmi,
Velmi, velmi nepříjemné. Tady já dám recover a takhle mu dám pár kousků. On tím, že panikaří, tak teďka odběhne, takže se nemusíme bát, že by zase něco dělali. A otázkou teda je, my to uděláme takhle. Tak. No a Mirek ten to může vzít teda normálně sem. To znamená, že já si to pro jistotu uložím. Přece jenom teďka se vydáme do území, který jsme úplně jako neobjevili, nebo nevíme, co se tady bude teďka odehrávat. Takže by nebylo vhodné vystavovat se nějakému výraznému nebezpečí. Tak kam zdrhá? Nikam nezdrhá, což úplně nevadí. Já potřebuju někam slést, ale abych mohl využít ten jetpack. Tak. A v příštím kole by to mohlo jako vyjít už. OK, takže ty bys mohla běžet až sem. Je jak ten musí dát prostě Overwatch sem. To bez toho by to nešlo. Jeden akční bod, 6 will pointů, takže já si můžu dovolit. No ale já nemám za co to utrácet teďka, takže to je takové blbé, takže já to zkusím ještě takhle popoběhnu. Jeden akční bod, takže deploy. Decoy. Plus. Tady odněkud fakt není vidět, že by se dalo střílet. Fakt, že ne. Aspoň teda sem. A dáš Overwatch. Taky sem. Sice to není úplně dobrý vzhledem k té Irině. Ale snad to nebude vadit. Tak, Electric Reinforcement. A Overwatch. Sem. Tak, uvidíme, co to udělá. Armor. Hele, decoy, výborně, zafungovala. Tady, ne, siréna, ona toho Mirka neviděla asi. No, tak jo, no. No, tak já to uložím a asi je to jasný. Activate objective. Yes. Mirku, seš vítězem.
No. Takže přátelé, máme to za sebou, je konec. Úplně teda nerozumím tomu, time played 10 hodin. To teda nevím, kde ta hra vzala 10 hodin, protože jsme hráli asi 80. Máme to teda za sebou, ten konec byl, minimálně ten to poslední, řekněme, statický video, ten obrázek, řekněme, sled v obrázku a to vyprávění na pozadí, si myslím, že bylo velmi dobře udělaný, to musím jako pochválit. Škoda samozřejmě je, že jsme se nedočkali nějakých, řekněme, animovaných videí, i když by byly třeba kreslený touhletou, řekněme, nějakou jako pastelovou grafikou, která byla použita. Myslím si, že byla docela hezká a vhodná. A bylo by hezký, kdyby ty obrázky byly trošičku víc rozpohybovaný, ale samozřejmě musíme myslet na to, že takovéhle věci se dělají buď na začátku toho vývoje, anebo na úplném konci. A tady je problém v tom, že na začátku vývoje té hry bylo hodně málo lidí. Na konci už těch lidí bylo dost, ale už se hodně spěchalo, takže na takovéhle věci už asi prostě čas úplně nebyl. Co se týče toho příběhu samotného a jeho vyústění, tak ten konec se mi zdál jako příběhově velmi dobře vysvětlený a minimálně ty návaznosti na to, na ten konec, na ty naše činy, tak byl hezky dobře vysvětlený a ukázaný. To znamená, že ty frakce jednotlivý se postupně rozpadly v závislosti na tom, jakou měli oni vlastně, řekněme, politiku fungování. Takže bylo logický, že Disciples of Anu budou jako první ten Synedrion, protože byl takový hodně demokratický a vlastně decentralizovaný, tak padl jako druhý a Tobias West a jeho nový Jericho tak padlo jako poslední, protože prostě to byly ty poslední bašty, které už ale neměly z čeho žít, protože ta zbraň vlastně vymítila značnou část světové populace a života obecně. A vlastně bylo tou takovým tím odkazem, takovou tou legacy toho Phoenix projektu, který zůstal stát jako poslední v těch svých různých jako baštách nebo tvrzích a vlastně pomohl zbytku té populace nastartovat ten nový vývoj a skutečně se dostali do toho popředí, řekněme, toho celého jako lidstva a vedli to lidstvo dál, přičemž odkazovali na to, že by se to lidstvo mělo vést bez těch frakcí. Prostě by se mělo táhnout za jeden provaz. Takže to je určitě jako velmi dobrý příběhový odkaz a minimálně to maličko vlastně pootevírá tu možnost vzniku druhého dílu, protože ta entita v tom vesmíru tam pořád někde je a pořád bude hladová po naší planetě. Nicméně tady jsme měli jasně řečeno v tom příběhu, že ten koloběh je jednou za x tisíc nebo x desítek tisíc let. Takže si neumím představit trošičku, jak by to pokračování třeba vypadalo. Klidně je možný, že by to bylo pokračování s nějakýma novejma frakcema, pozůstatky Pandoraviru a tak dál, takže by se to asi možná dalo udělat. A to je asi tak to zhodnocení toho konce. Bohužel ten samotný boj s tou entitou byl opravdu dost antiklimatický, ale jak už jsem vysvětloval, ta hra nebo ty vývojáři si to způsobili ve výsledku sami. A já jsem takový hráč, že hraju spíš takhle ze zadu takticky, takže prostě bylo pro mě příliš lákavý nevyužít ty situace a nehrát to opravdu takhle pozičně, takhle takticky, než abych se tam někam hrnul, protože jsem si byl celkem dost jako jistý, že bychom to nepřežili. A ten jediný důvod, proč jsem o tom přesvědčený, je Umbra. Umbra v této hře podle mě, nebo ten virus, tak je podle mě úplně jako umělej nesmysl, který neměl žádný opodstatnění v té hře. Neměl tam žádný hlubší význam, jenom ten, že vás prostě otravoval a zpomaloval a
vystavoval vás do obrovského nebezpečí toho, že ztratíte jakýkoliv vojáka v té mise, protože když už to teda má hodně životů, tak to mělo dělat prostě minimální damage. Aby to prostě jenom otravovalo, ale ne, aby k vám přiběhla nějaká želé postavička a nasázela vám tam 4 útokama 200 damage. Takže to si myslím, že je velký nesmysl. A hlavně v té poslední misi, on není problém, že z těch děr vylejzali pandořani. Já kdybych ke každý díře poslal jednoho vojáka, který by ty zbraně měl, řekněme ke dvou dírám bych měl dva vojáky, řekněme navíc, jako flexi. Takže bych mohl mít někde uprostřed mapy třeba snipery a ke každý díře bych poslal jednoho vojáka standardního, tak bych tím vlastně pokryl všechny ty díry, ale problém by byl přesně ve chvíli, kdyby z té díry vylezla Umbra, protože já v tom jednom kole bych toho pandořana zabil a ve druhém jeho kole by z toho ta Umbra vylezla a toho vojáka stojícího u té díry by zabila. Takže to já bych nebyl schopný dohrát kvůli tomu. Samozřejmě, kdybych tam letěl s 8 vojákama, Tiamatem, tak ta pravděpodobnost by byla nižší, protože bych skutečně mohl mít 2 vojáky u každé díry. Ale otázka je, jak by se to potom dalo zahrát. Takže to je ten důvod. A teda už máme po konci, tak se pojďme ještě podívat, jak to teda vypadá na tom závěru. Vidíme tady teda ty tvrze nebo ty havny, ty prostě městečka, které teda přežily, tak jich přežilo 57, zničeno 44, populace, která přežila 418 000 a umřelo 700 000. No, tak nic moc. Bází teda 11 a 8 jich zůstalo prázdných. Exploration site 68, 38, tak to řekněme, že dvě třetiny jsme teda prozkoumali, třetina zůstala, tady je to víceméně půl na půl, tady taky. A pandořanský kolonie, kterých zůstaly, tak 2 citadely, 3 doupata a 3 hnízda. A zničili jsme teda 3 citadely, 5 doupat a 16 hnízd. Myslím si, že minimálně těch hnízd mohlo být víc, aspoň když se začaly objevovat, jsme měli možnost vylepšit ty vojáky. Co se týče diplomatických vztahů, tak nakonec jsme na tom ještě velmi dobře, že nás vlastně podporovali všichni, takže jsme neměli problémy. No a co se týče teda nepřátel, který jsme zničili, Jericho. 44 Jericha, 20 Synedrion, Pure 24, to bylo velmi velký zklamání Pure. 50 Ancients, tak to bylo ještě docela jako dobrý, vzhledem k tomu, kolik jsme jich tam těch misí měli. 17 Disciples of Anu, 6 Scavengerů, to ani se přiznám, že nevím co je. 29 Forsaken. A tady Killed and Captured, teda klasický pandořani. Takže nejvíc pandořanů bylo Artronů, pak tam bylo nejvíc Tritonů, 36 Siren, to není zrovna malý množství, 21 Chironů, no jasně, a červy a taky ty menší, tak těch bylo poměrně dost. A 37 Sentinelů, takže to už není nic zvláštního. Překvapivé je, že toho Jericha jsme, těch vojáků Jericha jsme zabili docela dost. Vidíte, že Heavy tam převažovalo, což nám dělalo vždycky takový problém. Co se týče teda našich vojáků, tak jsme rekrutovali nejvíc samozřejmě Assaultrů. Měli jsme 5 Sniperů, nakonec 5 Berserků, to je velký překvapení. Jenom 4 Heavy, 2 Technikové, 2 Infiltrátoři a jeden Kněz. Nejsem si úplně jistý, jestli se do toho počítají ty mrtví, protože já mám takový pocit, že na konci jsem měl víc než jednoho kněze. To znamená, že tyhle ty killed by se do toho prostě nepočítali a přidalo by se to potom k tomu, to by asi odpovídalo. Takže nám zabili 7 vojáků, vojáci, který teda dosáhli toho maximálního 7. levelu, bylo 12, což je třetina. A vzhledem k tomu, že máte třeba 3 týmy, no, je to takový hraniční. Je to hraniční vlastně, že bychom postavili dva, z těch 12, my bychom postavili vlastně 2 týmy po 6 lidech.
Což je takový jako, spíš byste chtěli mít tak tři, aspoň čtyři týmy. Vzhledem k tomu, jak ta hra vás jako nabádala k tomu, jak to bylo veliký na té mapě a tak dál. Takže řekl bych, že dost nedostatečný. No, tady vidíte teda, kolik jsme měli ještě vozidel, to k nám asi jako nějak už nám nic moc neřekne. A nějaký mise Steel Aircraft to jsme nedělali, Research taky ne. Resources dvakrát, Phoenix Base 8, Heaven Defense 37, takže vidíte, že ten největší vlastně příjem byl z toho, z té obrany. Ambushes, žádný ambush tady nebyl, nebo jsme nehráli. Nestler Citadeli, tak to odpovídá tomu, kolik jsme jich sundali. A Factions, Diplomacy, Missions, jo, to bylo v rámci těch teda jednotlivých frakcí, tak Jericho nejvíc asi. Jasně, Jericho 6, Disciples 4, celkem 42 misí. A když do toho budeme počítat teda Pure, no nic moc, tak si vemte, že když odečtete dvě mise z Pure, tak jste na 40. Když byste odečetli, tak zhruba polovinu Asians a polovinu těch frakcí, tak jste na, to je 15 plus 17, 32, 32 misí. Tak si vemte, že opravdu skutečně jako důležitých misí bylo, jak vidíte, opravdu jenom 8, 9, možná třeba 9 plus minus, a třeba od každého toho byste splnili dvě, tak si vemte, že ta hra by reálně mohla mít třeba jenom 15 misí. Nebo řekněme 15 až 20 misí, což by ale odpovídalo tomu, co já jsem říkal v průběhu té hry, že ten čas herní byl neúměrně natahovaný. Takže kdyby to mělo 20 misí a každá trvala hodinu, tak v těch misích byste strávili cca 20 hodin času. Ale tak tímhletím způsobem my jsme ale v nich strávili třeba jako 70 hodin a většina z toho byla pak minimálně ke konci úplně k ničemu. Takže jako nic moc. Research. Samozřejmě v tomhle jsme asi jako nejlepší. Jerichu jsme teda pomáhali taky research. Tady vidíte celkově, co jsme teda nazbírali. Jako zase velký nepoměr materiálu k techu a k jídlu. Jo, minimálně taky problém v tom, že jsme vlastně pasivně nezbírali za celou hru ani tech, ani materiály, a přitom jste viděli v tom horním rohu vždycky u těch dvou surovin tu nulu v závorce, ale neobjevili jsme nic, co by nám to pasivně zvyšovalo. Produkce 126 zbraní, 97 equipment, tak to jsou taky ty medkity a další věci určitě. Takže moc věcí jsme taky ve výsledku asi nevyrobili, bych tak viděl. 40 budov, OK. Augmentace, ty se nás v podstatě vůbec netýkaly. Udělali jsme toho jednoho vojáka, u kterého jsme si to zkusili. A nemyslím si, že by to bylo nějak výrazný vylepšení té hry. U Bionics, tam určitě vím, že by byly věci, které by byly lepší pro tu hru a pro průběh té hry. Ale ty Bionics jsou tak drahý, že ve chvíli, kdy já jsem si je mohl, kdy jsem je jako mohl pořizovat, co se příběhu týkalo, tak jsem na to absolutně neměl zdroje. A pak už to bylo celkem zbytečný. Takže jako celkově je to fajn, že nám to teda ukázalo ty nějaký statistiky, ale jako co bychom z toho asi tak měli vyčíst, teda úplně se přiznám, že netuším. Tak, no a vracíme se do hlavního menu. A to je asi tak všechno, co k tomu říct. No, přátelé, máme Phoenix Point za sebou. Samozřejmě značnou část té hry jsme si užili bez posledního DLC, který přidalo ty letecké bitvy. Ale nemyslím si, že by to bylo až tak jako zásadní, že by to byl tak zásadní posun v té hře a v tom obsahu. Takže to mi doufám odpustíte.
A budu moc rád, když mi napíšete teda do komentářů, jak jste to vnímali celkově, jestli se vám ten průchod hrou líbil. Pokud ano, tak co se vám líbilo nejvíc, pokud ne, tak co se vám líbilo nejmíň. Mně osobně asi to balancování. Myslím si, že ta hra vizuálně vypadá velmi zajímavě a má spoustu zajímavých nápadů, nicméně obsahuje pořád docela dost klíčových mechanik, které nefungují buď správně, anebo fungují v podstatě úplně proti základní logice. Hra určitě nenabízí tak zajímavý technologický progres, který byste tam chtěli vidět. Takže to hlavní gro, vlastně na co tady vývojáři asi jako dali ten fokus, řekněme, tak byly ty boje, než nějaká jako strategický rozmýšlení na tom globálním globusu. Takže to si myslím, že je trošičku škoda, že to bylo upozaděné, protože pak jste vlastně v těch misích trávili spoustu hodin a ukázalo se, že v některých celkem zbytečně. Jinak, jak říkám, vizuál docela dobrý. Myslím si, že hudba celkem standardní, nebo ten hudební doprovod celkem standardní. Vůbec neotravnej, takže naprosto, naprosto v pohodě. Takže za mě ta hra by si jako v nějaký, řekněme, recenzi odnesla určitě řekněme někde nějakých 6,5 až 7 z 10, určitě tak sedmička, horší sedmička, lepší 6,5, řekněme. Kdyby tam byly některé ty mechaniky trošičku funkčnější, nebo kdyby ty vojáci se občas chovali trošičku logičtěji, co se týkalo třeba střílení do zdi v Overwatchi, nepoužívání třeba, jak jsem zmiňoval teďka ke konci, nepoužívání toho Overwatche správně, úplně logicky. Tak takovýhle věci, kdyby se zlepšily, tak ta hra by úplně, úplně bezpečně a v pohodě měla na osmičku. Kdyby pak doplnila třeba nějaký, řekněme, dodatečný obsah, tak by to bylo na 8,5. A kdyby ta hra umožnila větší zásah komunitě, co se týče módů fanouškovských, tak věřím, že tahle ta hra za rok, za dva, kdyby se na tom zapracovalo, tak by měla klidně na 9 z 10. Jenom by se na tom muselo pracovat. A teď je samozřejmě otázka, jestli to studio na tom pracovat chce nebo ne. To samozřejmě se asi nikdo z nás nedozví a nějakou dobu to vědět nebudeme. Tak a to je z mé strany všechno, co se týče Phoenix Pointu. Já vám moc krát všem děkuji, kteří jste se dívali. Mirkovi, Jejakovi, Honzovi, Vítkovi, určitě. Všem, kteří jste se dívali, kteří komentovali nějakým způsobem ten průběh. A budu se na vás těšit určitě u další hry, kterou budou Xenonauts, protože máme na obzoru pomalu, ale jistě i Xenonauts 2, který už jsou nějakou dobu ve vývoji a já si myslím, že Xenonauti jsou zrovna ta nejlepší hra, která, řekněme, navázala na starou tradici UFA nebo na starého ještě stařičkýho XCOMu, kdo byste znali. Takže to se brzo dozvíme a mně nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek dne, týdne a uvidíme se buď u další hry, tudíž Xenonautů, a nebo v paralelní sérii Europy Universalis. A nebo se třeba mrkneme ještě na něco jiného. Takže se mějte krásně, já vám děkuju a buďte zdraví.